Já to nemám, ani to pošle. Ty vole, to je prdeli. Ty vole, to jedem 90. No hoši vole, tak ještě repete. Já jsem lopatkou rozváš něco. Jdem, jo? OK! Prej, počkej, vole! No tak to je rachot lebek, ty vole! Hezky! Hoši, tak kolik to bylo? Kolik to bylo? Bylo to 90? Výborně, Ráďo, 65. Jak trhal drný, ale pomalej. Počkej, jo, mám to. Hele, mám to posledních 18 vteřin, jo, tak připravte se, jedem. Poslední jízda, vole. A jedem, 13 vteřin, hoši. No, my se tady... Ty vole. Kolik? 30! 40!